Dobrý večer. Je pondělí 8 hodin. Jste tu správně. Jste tu napravo, aby bylo jasno. Já jsem tento víkend přemýšlela, jestli dnes vůbec dorazím a určitě to nebylo jenom kvůli té sněhové kalamitě v uvozovkách, ale skolila mě nějaká výroza. O víkendu jsem ležela. Ten sníh byl určitě to nejmenší. Myslím si, že jsme to zvládli. Viděla jsem taky řadu tiskových konferencí a měla jsem takový pocit, že mají dělat v červenci, kdyby opravdu v červenci sněžilo, protože my jsme zvyklí, že na začátku prosince sněží. A přišlo to dost pozdě. Zaujal mě obrázek, který vám chci jen tak na odlehčení ukázat na začátek. Ten mě pobavil, jak nám stropovali ceny, tak teď vláda už teď s předstihem schválila zastropování výše sněhu na 31 cm. Nikoho nenecháme zapadnout. Milý Petře Fialo, já ti děkuji. Vlaky jezdili, silničářům děkuji, železničářům děkuji. Myslím si, že jsme to zvládli úplně v pohodě. O čem to dneska bude? Určitě se dotknu včerejší partie, co mě tam zaujalo. Určitě to bude taky o Petru Fialovi, kterého neradi vidíte, ale každý z nás si musel všimnout, že ho teďka stíhá jedna rana za ranou, má úžasný PR tým, takže o tom se pobavíme, ale určitě, a to nedělám často, vám tady tentokrát v dnešním streamu ukážu poslaneckou sněmovnu. Já jsem tam seděla 8 let a velice často se stane to, že médiím unikají důležité a podstatné věci. Pořád se vytahuje něco marginálního, po čem zrovna jede momentálně nějaká vlna, stíhá se nějaký poslanec nebo tak, ale já si myslím, že co nejvíc ohrožuje nás všechny, Českou republiku, tak je jednoznačně Green Deal, o tom to ten minulý týden bylo, a je to migrace. A o tom jsme se v médiích nedočetli takřka skoro nic. Ještě jedna věc, kterou jsem si připravila taky v pátek, celá bez povšimnutí přišlo v poslanecké sněmovně projednávání Lex Ukrajina, prodloužení Lex Ukrajina až do roku 2025. V médiích jsem o tom moc neslyšela, ale pochlubil se nám na síti, na platformě X, Vít Rakušan. Na to nechci zapomenout. A pokud nám vyjde trochu času, tak bych vám ráda řekla, co si myslím o nové budově v Praze, budově v Rozoňáku. Rozhodně to nebude z pohledu architektů nebo umělce, a z pohledu toho systému, proč se dějí takovéhle stavby za obrovskou spoustu peněz, aniž by jsme je vyžadovali, aniž by to byla nutnost. Je to systémová věc, je to o politických stranách a je to jednoznačně o politice. Ale pojďme na začátek. Takže sníh jsme viděli, zastropováno máme, ale já jsem se včera koukala na partii a musím říct, že jestli někdo si myslí, že pan ministr spravedlnosti Blažek, který tam seděl s Radkem Vondráčkem, předsedou ústavně právního výboru poslanecké sněmovny, takže je někým, kdo patří mezi ty rozumnější v té vládě, tak já si myslím, že nepřinesl vůbec nic. Já jsem si spíš udělala poznámku, když jsem si říkala, co mi ten člověk říká. On mi říká, že je mu to úplně jedno. Že jsme mu jedno. On byl prostě absolutně bohorovný. Radek Vondráček přišel připravený a jasně tam řekl, že čtyřikrát, když byl vyzván, proč hnutí ANO podává po čtvrté stížnost ústavnímu soudu za porušování zákona a jednacím řádu, tak to dělá naprosto správně, protože k tomu dochází s tou bohorovností, jakou tato vláda přistupuje k tomu, že se tady porušuje zákon. My jsme si, jak si zvykli na tom, už 2 roky žijeme v tom, že je zcela běžné lhát. My žijeme v jakémsi módu, že jestliže tady máme premiéra, který nám 2 roky lže, tak je to jakási zvyklost, že už těm jeho projevům tak přistupujeme. A nemůžeme přistupovat k takovému pošlapávání zákonu, je potřeba se bránit, dělají to zcela správně a já to velice, velice chválím, protože to možné není. Pan ministr Blažek mě nepřekvapil. On nám v podstatě řekl, no však ono se to nějak udělá. Pak jsme viděli pana Skopečka s Radimem Fialou, to už bylo o ekonomice a tam musím říct, já jsem tady pana Skopečka dvakrát
dvakrát zmínila a když jsem mluvila o to, jak jsme se potkali, jak narychlo odcházela, tak mě je úplně jedno, jestli pan Skopeček utíkal na další nutnou konferenci, významnou akci, kde se bude představovat jako místopředseda sněmovny a součást této vlády a našeho vedení, jak tam tehdy zaznělo. Prostě pro mě je to jenom člověk, který tak jako kdysi spousta lidí nosila rudou knížku v kapse, měla se za to dobře, děti mohly dobře studovat, většina lidí to vůbec nevěděla o nich. No tak jako já jsem se od pana Skopečka nedozvěděla nic, než to, že já za nic nemůžu, já v té vládě nesedím. Já jsem to na tom klubu panu ministru financí řekl, že s tím nesouhlasím, ale v podstatě dál si budu užívat všech těch prebend a ono se to zase nějak udělá. Já jsem si totiž myslela, že tento člověk, ne tento, všichni složili slib, že se budou řádně starat o věci veřejné, které jsme jim svěřili, o naše hospodaření. A tento ekonom pro mě sedí na tom postu pouze a čistě jenom z karieristických důvodů. A kdo z nás žil v totalitě, tak si to přesně pamatuje. Přesně takovýhle typ člověka to je. A další, kdo ukončil tu debatu a kdo mě teda nepřekvapuje, protože Mirek Klausek, který byl na závěr partie, mě nepřekvapuje v tom, to je člověk, který je politik od celým svým tělem, duší, který se zase chce vrátit, ale myslím si, že celku správně, a tady s ním souhlasím, reagoval na to, jakým způsobem Petr Fiala reagoval na stávku lékařů. Pojďme se podívat tady tento obrázek. Odvrátili jsme kolaps zdravotní péče, no tak tady tento poutač, či tato proklamace ODS, ta už je stažena, už ji stáhli, protože oni vydali ještě dřív, než se dozvěděli, že to prostě možné udělat není. A tak, jak říká pan poradce CRH Petra Fialy, chtěli byste socialisticky pracovat a kapitalisticky žít, tak já si myslím, že nám tady pan premiér Fiala si vůbec neuvědomil, že nežijeme v socialismu a že není možné znárodňovat zdravotní pojišťovny a dělat takovéhle kroky s tím, že to jaksi smete ze stolu a otvrčí si na klimatickou konferenci do Dubaje a ono z toho pak vypadne takovejhle průšvih a ti doktoři to moc dobře věděli, proto mu nic nepodepsali a já nechápu, jaké poradce nebo kdo, jaký je ten tým kolem Petra Fialy, že můžou dělat takovou botu a pojďme se podívat, co k tomu Mirek Kalousek napsal. Napsal k tomu, ano, prostě červen podraz premiéra na svého ministra a koaličního partnera, ale především je to podvod. Ministr Válek marně vysvětloval, ano, obhajuje svého ministra a je to prostě podvod, protože prostě Fiala klidně slíbil nesplnitelné a tak dosáhl dohody. Ne, v téhle absurdní hře je rytířem smutné postavy Petr Fiala. A víte, já nechápu, myslím o tom, že Petr Fiala, přitom víme, jak nás zničí Green Deal, odjede na tu konferenci, ale on se nám snažil klimaticky napravovat ještě předtím, než začal jezdit na tyhle konference, kdy nám zezelenal, my jsme znali úplně jiného Petra Fialu, 8 let v opozici, tak já jsem si vzpomněla, ukážu vám obrázek, kdy Petr Fiala zachraňoval stav naší energetiky, když zateploval střechu Strakovy akademie, ano, tady ho vidíte v obleku, prolezl půdu, podíval si, jestli je tam dobře připnutý sádrokarton. A tohle to myslím, to, co teďka se budeme bavit o té Dubaji, kam odletěl, tak to myslím, že už je první byla v Egyptě, teďka odletěla opět do Dubaje. A k tomu bych chtěla říct jedno, já jsem si tady přetiskla to, co jsem si přečetla, tuším, že to bylo v Echu, pojďme se podívat. Změna klimatu je jednou z největších globálních výzev naší doby. A Česká republika je rovněž připravena v příštích 4 letech poskytnout až 4 miliony dolarů, 90 milionů korun do Světového fondu na pomoc rozvojovým zemím. Myslíte si, že Petr Fiala tady s náma vůbec žije? Pozor, ono je to až do roku 2027, takže Petr Fiala zavazuje další vládu na další 2 roky, že budeme platit pomoc rozvojovým zemím.
nežije tady s námi. Já nechci používat žádná expresivní slova, ale prostě mě to odzbrojuje, protože je to, opět to zopakuji, Franz Herlein, německý významný manažer, řekl, politici utrácí peníze, které jim nepatří. No a doplňuje to naprosto skvěle přítelkyně Petra Fialy a nad tím taky zůstává rozum stát. Předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen vyzvala k razantnímu navýšení prostředků na financování ochrany klimatu. Jeho změny podle ní způsobují na světě obrovskou nestabilitu a utrpení. Doufám, myslím si, že tam dokonce mluví o bilionech a ne o miliardách a já mám pocit, že se ty lidi, kteří prostě nasedali do svých tryškáčů, do svých letadel a odletěli prostě 70 tisíc lidí, čítá ta konference, všichni tam přiletěli těmi letadly, tryskáči a myslím si, že jsme se dostali někam, kam jsme vůbec netušili, s jakou rychlostí se budeme ubírat zeleným klimatickým utopickým šílenstvím s Petrem Fialou. A já jsem si tady našla, protože jsem vám řekla, že vám řeknu něco ještě o Petru Fialovi. Viděla jsem pár zajímavých reportáží a podívala jsem se zpátky na něho a objevila jsem teď ten poločas jejich vládnutí. Petr Fiala je premiérem 2 roky a pojďme se podívat na obrázek ze Seznamu, který je z 16. října tohoto roku, kdyby Petr Fiala odjel na chalupu, je po koalici. Ano. Tady vůbec nejde o to co ta vláda dělá. Petr Fiala v podstatě nefunguje jako premiér, který by o něčem rozhodoval, vedl vládu k nějakým krokům, hospodaření, stabilizaci, nápravě věcí minulých a tak dále. Oni prostě jenom drží. Dokonce v tom rozhovoru, který jsem si poslechla i v audiozi, zaznívá, že má kolem sebe tým lidí, kteří mu říkají, děláte to dobře, pane premiére, ale šlo by to, opravdu šlo by to ještě o kousíček líp. No. A já jsem si našla, objevila jsem, přečetla jsem si na Facebooku, od svého přítele na Facebooku, pana Františka Matějky, takový naprosto skvělý status, kde, já vám tady přečtu jenom kousíček, kde pojmenovává to, co si myslí on o Petru Fialovi, to, co si myslí řada z nás. Proč se Petr Fiala chová tak, jak se chová? Proč já říkám, že žije ten člověk vůbec tady s námi, tady u nás doma? Je mu 59 let, vystudoval za veřejné peníze a celý život žil z veřejných peněz. Vždy měl zajištěné zaměstnání. Nikdy se nemusel starat o to, jestli příští měsíc dostane plat, který mu byl z veřejných peněz vždy vyplacen v termínu. A nemusel tak být vystaven existenční nejistotě, zda bude mít z čeho platit domácí náklady. No to my už často nevíme, ale ještě jedna poznámka, potom bude následovat video. Nikdy nemusel řešit otázku ziskovosti, protože nikdy nedělal nic, co by zisk ke zdanění do společné pokladny přinesl. Neziskové organizace, kterých byl spoluzakladatelem nebo členem řídících orgánů, obdržely desítky milionů korun dotací z veřejných peněz. A my se teďka na to můžeme podívat, co nám říká Petr Fiala k neziskovkám. Si naběh. A co jeho neziskovka? 82 smluv vaše neziskovka dostala od státu 48 milionů. Vy tam řešíte barně ty ženy, nějakou demokracii, nevím co. A 116 dotací za více než 28 milionů. To je vaše neziskovka, pane předsedo. Tak když nebudou dotace, tak určitě zkrachuje. Nevím, co ho vyžila. A dejte pokoj Agrofert. Neziskovka, v které jsem se kdysi angažoval, dostala pár milionů korun na to, aby je investovala do vzdělání. 76 milionů. No, za asi x let, které investovala do vzdělání. Ale když jsme, no to nejenom, to v žádném případě, se na to podívejte pořádně, ale tomu vy nerozumíte a to já vám nevyčítám. No a to je přesně o tom, jako pokud vlastně
rozdělujete zisk, který jste nikdy nevygenerovali a pocházíte z toho prostředí, z té půdy, odkud pochází Petr Fiala, tak mu to přijde celkem normální pár milionů na barmu, kam si, na vzdělání. A já jsem se podívala na Petra Fialu, jak začínal, pojďme se podívat na obrázek, který není příliš známý, tak toto je jeden z prvních obrázků, kdy se Petr Fiala stal rektorem Masarykovy univerzity. Netrvalo to příliš dlouho, tak podíváme se na další obrázek. Tak byl Petr Fiala pozván tehdejším premiérem Petrem Fialou do vlády. Pan Dokonalý na školství nahradí Dobeše. Ano. Provázela ho taková aureola toho, že Petr Fiala je pan Dokonalý. A já jsem viděla, že jsou velké reakce na reportáž, která tady byla odvysílána, kterou vytvořilo, aby bylo jasno. A to je reportáž o platech našich profesorů, docentů, o tom, jak vypadá akademická půda. A myslím si, že je to strašně výživná reportáž pro pochopení věci. Proč máme premiéra, profesora ověnčeného řadou titulů, který je absolutně odtržený od reality normálního běžného života? Proč mu přijde úplně normální, že posílá tamhle někde miliony na neziskovky, že mu platíme knihy, které by žádný vydavatel, který potřebuje samozřejmě být ziskový, jinak to nemůže dělat? Tak prostě platíme pořád my. Pojďme se podívat na kousek z této reportáže. Vy pak víte, že za posledních 6 let vzrostl počet vysokoškolských pedagogů na veřejných vysokých školách o 7%. A že máme o 6% více profesorů a o 9% více docentů než v roce 2016. Na druhou stranu, a tomu neuvěříte, máme na veřejných vysokých školách o 1% méně studentů. A jestli pak víte, kolik podle ministra školství berou na veřejných vysokých školách jednotliví pracovníci? Tak například, na Fakultě informačních technologií Masarykovy univerzity berou profesoři v průměru 225 tisíc korun měsíčně. Profesoři z Fakulty informačních technologií na Vysokém učení technickém v Brně pobírají 180 tisíc. Na Vysoké škole ekonomické v Praze jsou nejlépe placeni profesoři na Podnikohospodářské fakultě. Jejich průměrná měsíční mzda z peněz daňových poplatníků je 167 tisíc korun. Veškerá rozhodnutí o mzdové politice a nastavení vnitřních mzdových předpisů jsou dle zákona plně v kompetenci rektorů a děkanů pod dohledem akademických samospráv. Ministerstvo školství není oprávněno do těchto nastavení vstupovat. Tolik tedy ministr školství Mikuláš Bek. Od spovykaných a předimenzovaných veřejných vysokých škol, které jsou jedním z klíčů k prosperitě naší země, dává vláda zcela ruce pryč. O nedostacích vysokých škol se mlčí. Profesory, docenty a asistenty si Fialova vláda doslova hýčká. A ti také vesměs oplácejí nekritickou příchylností, skrytou za falešnou korektnost. Když se někdo ozve s kritikou vlády, jako například děkan Národohospodářské fakulty VŠE Miroslav Ševčík, je třeba se ho zbavit. Pěkně svobodně a demokraticky. Přes páku přeplácené a neefektivní akademické obce. Já jsem se rozhodla, že vám pustím znovu, vám zopakuji, ne všichni jste to určitě viděli, by to mělo velkou sledovanost a myslím si, že je to zajímavé v pátek odpoledne, protože jsem viděla na CNN Prima pořad Co na to vaše peněženka a tam seděl Lukáš Kovanda s Lenkou Zámalovou a právě se bavili o našich vysokých školách, bavili se o tom, kdy víme všichni, tato vláda, její slogan byl Patříme na západ, tak já si myslím, že by se na našich vysokých školách mělo platit školné. Určitě tak, jako oba dva se shodli, a já si myslím, že se můžeme shodnout všichni, by se konečně začaly studovat obory, které naše společnost potřebuje. A také by ubylo těch studentů, kteří studují, já nevím, 5-9 let, určitě by se
by jsme se posunuli někam dál a myslím si, že by stála za debatu, veřejnou debatu, se bavit o tom, jak vypadá tady tento uzavřený svět, protože tyto informace, že profesoři, kterých roste profesorů, roste docentů, ubývá studentů, kteří už si teďka začali stěžovat, že jim krátí semináře a tak dále, no tak to je přece obrovská facka do tváře všech těch, kteří jsme něco takového nevěděli. Určitě si puste tu reportáž, protože tam toho bylo daleko víc a co mě teda opravdu odzbrojilo, když tady pan Míle naposledy, že jsem ho tu měla, ukazoval tu energetickou krizi, že jsme ten krásný příměr s tím rohlíkem, tak tady zazněl taky. Tady byl o tom, že ta babička 80-letá, která si jde koupit ten rohlík, tak v tom DPH, ona v tom DPH platí tady tyto platy na této půdě, spoustě oborů, které nepotřebujeme a spoustě absolutně zbytečných knih, které by nikdy nespatřily světlo světa, kdyby nebylo takových lidí, jako je Petr Fiala, kdyby jsme nedrželi a nikdy se nechtěli otevřeně bavit o tomto problému, který já jako problém vidím, protože neustále lijeme do vysokých škol peníze a jejich rozpočet se teda opravdu nekrátí. Ale řekla jsem, že důležité bude mluvit o tom, co zaznělo minulý týden ve sněmovně. A jak jsem řekla, zcela mimo zájem mainstreamu a médií bylo téma, které je stěžejní pro nás, nejenom Green Deal, ale také migrace. Minule jsem vám tady ukázala kousíček Víta Rakušana, protože zasedal bezpečnostní výbor a my si jenom ten závěrečný, aby jsme se dostali dál, pustíme znovu toho Víta Rakušana k migraci. Návrh je teďka velmi zjednodušeně řečeno v projednávání mezi Radou a Evropským parlamentem a samozřejmě i komisí. To jsou takzvané trialogy, které teď probíhají. Ta evropská řeč je poměrně složitá, ale kdybych to zjednodušil na české poměry, nějaký názor bude mít parlament, ten ho vysloví a my na Radě ministrů ještě někdy, termín se neví, budeme ještě jednou kompletně projednávat už to znění nějakého potenciálního kompromisu mezi Radou, mezi komisí a mezi parlamentem. Jestli se ten kompromis dosáhne nebo nedosáhne, kdy se o tom bude hlasovat, to ještě prostě známo není. Evidentně jsou ta vyjednávání nelehká. Za Českou republiku říkám, zatím máme pocit, že se nevyvíjí úplně pozitivním směrem. To znamená o to červnového návrhu, který byl jednoznačně pro Českou republiku výhodný, odmítal právě ty povinné relokační kvóty, zpřísňoval proceduru, tak se posouváme trochu někam jinam. Takže Vít Rakušan nás tady mezi záplavou slov upozorňuje na to, že to pro nás, to jednání, které se týká migrace, nevypadá zatím příliš dobře, ale neopomene, tak jako to říká v každém svém vystoupení, zopakuje pětkrát, neopomene říct, že jednoznačně výhodně se podepsal v tom červnu v Lucembursku. A já říkám, že se nepodepsal jednoznačně výhodně, že lže. A můžete si to najít v reportáži na ABE z 6. srpna tohoto roku, kde se jasně hovoří o tom, že na žádost veřejnosti, která oslovila ministerstvo vnitra, jsme se dozvěděli, že žádná taková výjimka neexistuje. Prostě neexistuje na papíře. Nebyl tento dotaz zodpovězen, ale víme, když jsme potom pátrali, že tu výjimku dostalo Dánsko a dostalo Irsko. My v žádném případě ne. A teď chci říct, proč je strašně důležitá opozice a proč naprosto souhlasím se skvělým komentářem Petra Holce, který jsem si dneska přečetla, který říká, že v podstatě to Fialovo destruktivní vládnutí nás donutilo přestat mít strach z Tomia Okamury. Protože on byl jediný, který v té poslanecké sněmovně, a proto jsem mluvila o tom, že o spoustě věcí se nedozvíte, zapadne to, přišel s návrhem, aby se bod migrace dostal na jednání poslanecké sněmovny, aby se to projednávalo. A co chci říct, já mám ráda, když jsou ti poslanci pracovití a on se opravdu opírá o nastudovanou tu smlouvu, o všechny nastudované podklady, o kterých nám vzletně Vít Rakušan mluví, něco nám tvrdí, když se dotážete, zjistíte. Podotýkám 6. srpna AVE o výjimkách, tak nám prostě lže.
Pojmenováme to správně. Prostě on nám lže. Takže pojďme si poslechnout, jakým způsobem obhajoval ve středu Tomio Okamura zařazení bodu na téma migrace. A teď klíčová otázka je, jak už jsem naznačil, co se bude dít, pokud z jakýchkoliv důvodů nebude schválena kvóta relokací, nebude ta schválená kvóta relokací skutečně naplněna. A tady už to ministr Rakušan neuvádí, ale lže a obelhává, protože Fialova vláda schválila a jste pro přerozdělování afrických a islámských migrantů do České republiky. Takže já budu pokračovat. Bude-li mít některý členský stát nebo Evropská komise za to, že počty relokací přislíbené a skutečně prováděné členskými státy nejsou dostatečné, mohou požadovat nové svolání fóra, článek 44G. Taková situace může nastat například tehdy, když členské státy budou až příliš často volit platbu pokuty na místo přebírání migrantů. Je vcelku jasné, že je to více než pravděpodobný scénář. A co tedy bude následovat? O novém svolání fóra rozhoduje Rada EU, článek 44G, odstavec 1. Pokud fórum svolá a členské státy si ani tentokrát nedají říct a neslíbí dostatek relokací, nastupuje povinné přerozdělování, článek 44H, odstavec 3. No a samozřejmě velmi správně si to už v červnu, a to jsem tady citoval už v červnu, jsem na to upozorňoval, tak si toho všimli Maďaři. Protože do zápisu červnového jednání z letošního roku, červnového jednání Rady Evropské unie, kde byl pakt schválen i hlasem Fialovy vlády, konkrétně ministra vnitra Rakušana, který to dostal za úkolováno od Fialovy vlády, protože tam zastupoval Českou republiku, tak Maďaři uvedli, cituju, v souladu se svým důsledným postojem Maďarsko nemůže podpořit vytvoření mechanismu solidarity založeného na povinném rozdělování migrantů a proto nesouhlasí se zavedením kompenzací v oblasti příslušnosti jako povinného prvku rámce solidarity. To je situace kolem migračního paktu. Víte, já mám pocit, že o těch věcech, které za našimi zády dělají, tak o těch se otevřeně nemluví, nemluví se o nich v mainstreamu, ale děje se to za našimi zády, ale je to jakýsi kobercový nálet. Je to rozprostřeno, je to celá fronta, kdy se dozvíme takové ty střípky a teprve, když máte ten čas, tu energii, tak si to můžete začít spojovat. Já jsem tady proto, protože si myslím, že ne každý má ten čas a může se tomu věnovat. Já tomu ten čas dávám, protože mě odzbrojilo, všichni sledujeme pana prezidenta, ano, každý se rád podívá, projel se na motorce, já si taky myslím, že je to v pořádku, když tam jede na státní návštěvu, rádi mu to nachystají. Ale co by nám nemělo uniknout? Pojďme se na to podívat. Pan prezident nám říká, že Itálie je novým spojencem Česka a že bychom jim měli pomoci s migrací. No tak všichni víme, v jaké šílené situace se Itálie nachází, ale taky všichni víme, že ten svět, západní svět, jako který si nese tu tíží tu situaci, která jasně, to je historicky dáno, s migrací z Afriky a tak dále a z Blízkého východu, tak to není svět, za který my neseme zodpovědnost. A tady se za našimi zády a dnes se ústřední postavou stává tohoto souručenství pan prezident Pavel. A neříká se nám všechno, protože já jsem velice ráda, protože tuším, že to nebylo z Hradu, aby jsme se dozvěděli další informace a pojďme se podívat. S panem prezidentem se na Pražském hradě setkal Alex Sereš, syn George Sereše. A ten tweet, nebo respektive tu poznámku na platformě X, píše on. Úžasné setkání s panem prezidentem. My víme, že George Soros řekl, že se už vzdá z těchto svých aktivit vyvážení demokracie a podpory neziskovek a podobně. Nicméně hrdě se k ním hlásí teďka jeho syn Alex Sereš. Já si myslím, že je to velmi zdvižený ukazová výkřičník. Toto setkání, my víme, kdo organizuje tu migraci do Evropy. Jsou to právě ty neziskovky a já jsem velice ráda, že k
Když chcete informace, tak já čerpám od Roberta Kociana, já už jsem tady o něm taky jednou mluvila, a pojďme si přečíst, jak on hodnotí Petra Pavla. Navštívili Itálii a chtěl, abychom jí pomáhali s migrací. Doslova řekl, že v České republice je vůle sdílet s Itálií břímě migrace. Vedl obvyklé řeči o hledání evropského řešení, tedy o migračním paktu a tak dále. Bodejť by Itálie migrační pakt nepodporovala, když si díky němu bude myslet migrantů zbavovat. Budou rozváženi po celé Evropské unii. Tahle odevzdanost, tahle slepota, tahle povrchnost jsou příšerné. Co je to za politiky, kteří odevzdaně přihlíží a kteří to podporují? A víte, tady už se nemusíme zamýšlet a je nám úplně jasné, proč koalice se takovým způsobem zachovala k valorizaci důchodců, proč tak dlouho nechtěla dráždit veřejnost, jenom čekala na svého kandidáta, na svého generála Pavla, který bude prosazovat to, na čem, o co se opírá tato vláda, o mocné spojence, o Brusel, který té migraci krásně o tom mluví, ale prakticky ji nebrání. Robert Kocián taky velice správně píše, že Brusel se té migraci brání jenom jaksi na oko. Teďka vyhlásili, že budou bojovat s pašeráctvím, budou bojovat s pašeráky. Pojďme se na to podívat. Další obrázek, ano. Zdechovský, musíme zastavit pašování migrantů do Evropy. No kdo jiný než z našich poslanců by se k tomu nepřipojil, ale ten problém není o pašerácích, ten problém je o tom, jak zastavit financování těch neziskovek, které nadále přiváží ty migranty. Pokud nepůjdeme po meritu té věci, tak se budeme potýkat s takovou situací, s kterou se už dlouhodobě potýká Francie a Německo, a se mnou to otřáslo, protože já jsem ještě v sobotu v noci nespala, vařila jsem si šípkový čaje a ve 2 v noci mě zastihla zpráva novinářky Janiny z Londýna, která taky tady, aby bylo jasno, doporučuji všem její skvělý rozhovor, měla rozhovor právě o médiích a o tom, jak to vypadá v Anglii. U nás sleduje tu scénu a ona přišla s tou šokující zprávou, co se stalo pod Eiffelovou věží v sobotu v noci. Pojďme se podívat na obrázek, všichni už jste o tom slyšeli. Ano, to byla úplně první zpráva, kterou já jsem zastihla někdy ve 2 v noci, a taky jsme se dozvěděli, byl chycen ten útočník. No, ten útočník samozřejmě poukazoval na to, co se děje teďka. Pojďme se podívat na další obrázek, co se děje teďka v Gaze. A je to islámský terorista, který už dokonce seděl ve vězení, byl pod hledáčkem a přesto unikl a stala se tady tato strašná věc. A věříte Vítu Rakušanovi, že se postará o naši bezpečnost? Věříte vládě a ODS a straně, která si stále hýčká svého Pavla Novotného, kterému veškeré na jeho výroky a to, co ten člověk dělá, tak odkládá policie, ale dabli jenom tak. Teď jsme slyšeli ten poslední výrok Pavla Novotného, kdy se vyjadřuje taky o lidech v Gaze dost příšerným způsobem. Vy si myslíte, že tento politik ODS nevyprovokuje někoho, že až půjdete večer po chodníku někde vyvenčit psa, že se vám nemůže stát něco takového? Proč ještě provokuje? ODS tomu přihlíží. OK. My to vidíme, ale já si toto považuji za nebezpečné. Jestli nás chtějí srazit na dno, Green Dealem zničit, že nebudeme mít, já nevím, budeme zničit, ekonomika bude v háji, a tak budeme mít určitě na chleba. Ale nikdy nezabráníte tomu, aby se vám nestalo to, co se stalo pod tou Eiffelovkou, a je to strašný, a já jsem v šoku z toho, když se dívám na to, že médiím uniklo to, že nebyl tento bod zařazen, že jsme se nebavili o tak závažném tématu, jako je migrace v poslanecké sněmovně. Ale bavili jsme se o jiném závažném tématu a já teda musím říct, že jsem ráda, že se otevřel ten bod na téma ERÚ, stražení energií, a já jsem to náhodou viděla ještě v práci, už jsem tam posmrkávala, ale pan ministr Hladík, ministr životního prostředí, to je opravdu borec. Sice ho většina veřejnosti nezná, nebo možná ho znají v Brně z kauzy byty,
ano, my všichni víme, že byli policajti v jeho kancelářích, zabavili mu počítače a pan prezident Miloš Zeman velice váhal, ale myslím si, že to nebylo z těchto důvodů, že to bylo spíš důvodů odborných a tak dále. Jako, ale i toto přiváželo, takže Brně ho znají jako bytaře, my ho teďka máme jako důležitého ministra a pojďte si ho poslechnout, něco takového. Já jsem od roku 89 ještě neslyšela. Systémové řešení a proto nám prosím neškolte, jak se mají řešit ceny energií. Proto to systémové řešení nastavila až Marian Jurečka. Úpravou normativů, příspěvků na bydlení, kampaní Skrotíme energie ve spolupráci s Ministerstvem životního prostředí, rozšířením systémové podpory, které zajistí dlouhodobou ochranu rodin před zvyšováním ceny energií a před pádem do energetické chudoby. Rozšíření systémové podpory. Pojďme se podívat na Mariana Jurečku. Já jsem si totiž, když jsem to slyšela toho Hladíka, pana ministra Hladíka, tak já jsem si dala i kousek OVM. Já to fakt nedělám, ale věděla jsem, že tam ministr Jurečka bude. A bylo to opravdu zase o dávkách, o sociální podpoře. Pro mě je to neuvěřitelný. My jsme se tady bavili o tom, já jsem vám ukázala ten tweet Petra Fialy, už možná rok starý, jak se chlubí tím, kolik nám přibude lidí na sociálních dávkách. Pane bože, co tohle to je? Chlubit se tím, kolik lidí zaženeme do chudoby? Takže lidovci jsou teďka borci, jsou skvělí, protože, jak nám teďka řekl ministr Hladík, tak Marian Jurečka se o nás postará, požené lidi, aby si ponižujícím způsobem, a jsme pořád u toho, je to pořád dokola, ale akorát se to prostě extenduje celá ta situace. Takže budete mít tu elektřinu drahou, ale prostě my se o vás postaráme. Půjdete stát ty fronty na úřad práce. Ponižující. Já jsem to jednou zažila ve svém životě, když mi umřel táta a musela moje lékařka a jeho lékařka z té ordinace, soukromé ordinace se dvěma sestrami jít na úřad práce. Já jsem se strašně styděla, já jsem neměla ale jinou možnost a já si myslím, že úřady práce mají sloužit pro takovéto případy, prostě když se vám stane výjimečná situace, ale ne jako systémová věc. Je to ponižující, je to odporný prostě a my budeme dýchat čerstvý vzduch, všichni budeme stát na úřadu práce a celý ten systém bude fungovat, že my budeme na dávkách všichni. Pojďme si poslechnout dále druhou půlku toho projevu pana ministra Hladíka. Pojďme to vzít od základu. Jako ministr životního prostředí jsem zodpovědný za to, aby naše česká krajina zůstala zdravá. Potřebujeme se zbavit závislosti na fosilních palivech a současně potřebujeme rozběhnout adaptace. A to předpokládám, že tady nebudeme v rozporu. Každý si totiž asi všimnul, že letošní léto bylo nejteplejší v historii. Musíme přece vidět nárůst lesních požárů a dalších výkyvů podnebí. Proto je naším společným cílem připravit naši zemi pro budoucí generace tak, aby se nám žilo lépe. Adaptovat naše města, naše obce, naši volnou přírodu a krajinu na zvyšující se teploty, na klimatickou změnu je naprosto klíčové a zásadní do budoucna. Proto právě Ministerstvo životního prostředí nazývám jako Ministerstvo budoucnosti. Protože nám reálně, nám jako lidovcům i celé vládě na budoucnosti záleží. Ministerstvo budoucnosti, ministerstvo pokroku. Já si myslím, že to všichni vidíme. Lidovci se zmítají na 2%. A ministr Hladík taky mluví o tom, že teď máme několik desítek tisíc čerpadel, tepelných čerpadel. A budeme mít 50 tisíc, budeme mít 100 tisíc, budeme jich mít víc. A já jsem si vzpomněla na ten obrázek, jestli ho tam máme, který jsem vám ukazovala tady minule, kdy pod oslavný poutač Petra Fialy a této vlády se ozval pan Přemek Málek, který podporoval tuto vládu a jak je možné, že investice do tepelných čerpadel mu zvedají prostě cenu za elektřinu. Toto jsou voliči pětikoalice. Tento pan Málek, který investoval do tepelného čerpadla, a jinak já jsem, možná už je to zbytečné říkat, ale ty nepředložené kroky a to, co udělal Petr Fiala těm lékařům, kdy jim slíbil najednou mu někde se spadne z nebe 10 miliard, tak to jsou jeho voliči. Když jsem mluvila o těch kantorech, o těch studentech, kteří se bouří, že jim škrtají semináře, nejsou peníze, to jsou jeho voliči.
Takže to si pojďme uvědomit jako a pojďme se podívat dál na to, co nám na této mimořádné schůzi řekl pan ministr Síkela, protože to, jakým způsobem, my prakticky nevíme, podle toho, jak si kdo, já nevím, jak vy sledujete účty elektřiny, jestli si každý přesně pamatuje, vystropoval, jestli opravdu věnujeme ten svůj čas, když musíme mít tu druhou a třetí práci, aby jsme se vůbec stihli uživit a nemuseli jít na ty ponižující dávky, tak si máme co ohánět, tak nevím, jestli si každý pečlivě sleduje, kdy teda na něho spadne ta tíha, jako vrátí mi, budu platit víc, jako postihne mě těch 60%, nebo jenom 10 a ještě si budu říkat, ten Fiala je hodný, je to jenom 10% a mě těch 60. Tak já jsem to nazvala, to je taková Síkelova ruská ruleta. Víte, co mě zaujalo na tom projevu pana ministra Síkely, který tam má, tak mě tam zaujalo to, že celý ten jeho projev se nese v duchu ruská agrese způsobila. On to tam řekl, já jsem si dělala čárky a pak už jsem to někde ztratila, snad 10krát. Ruská agrese, ceny energii. Tak za prvé, ta válka není naše, oni nás do ní zatáhli. To, že jsme se ideologicky odpojili od levného plynu ropy, který k nám stejně proudí, to je prostě další věc. Já si myslím, že to, co nás hlavně ničí, tak je Green Deal. Ale pojďme si ho poslechnout. Elektřina nezdražuje. Vláda pouze přestává cenu elektřiny dotovat. Přestává zadlužovat budoucí generace proto, aby snížila cenu elektřiny té současné. A to je třeba si uvědomit. Kdo by zadlužoval svoje vlastní děti jen proto, aby sám sobě snížil platby za elektřinu? A státní dotace na snížení cen elektřiny opravdu bez zadlužování dělat nejdou. Výsledkem toho, že vláda rozhodla přestat s těmito dotacemi, bude nárůst regulované složky na tržní úroveň. Tento nárůst ovlivní každého zákazníka jinak. Vše se bude odvíjet od toho, na jaké cenové úrovni a ze kdy mají zákazníci zasmluvněnou silovou složku ceny elektřiny z minulosti. Bude se to odvíjet, jak se jim změní platby za elektřinu v příštím roce. Opakuji, platby za elektřinu tedy neovlivní pouze rozhodnutí vlády ukončit dotování cen, ale především vývoj na trhu. Abych to shrnul, naše energetika je v situaci, kdy budeme buď neustále pracovat na jejím rozvoji a umožníme si vyrábět více elektřiny z levných zdrojů, a nebo neustále budeme dotovat ceny elektřiny, abychom je snížili. Já osobně se soustředuji na to první, na budoucnost, na práci, na rozvoj, na modernizaci. Já už nevím, jestli ty lidi opravdu jsou tak zbaveni jakéhokoliv zdravého rozumu. Myslím si, že po těch dvou letech už zůstává rozum stát i novinářům, kteří permanentně podporovali tady tuto vládu, ale prostě vidíme to všichni. Pojďme se podívat na titulek jednoho z článků. Myslím, že to je článek Anky Zlámalové. Stát výrazně zdraží lidem energie a ještě navíc na ně zdaní přispějí velkým firmám. No samozřejmě, protože my budeme dotovat, aby nám úplně neklekl ten průmysl, tak my to zaplatíme. Velice dobře v té partii o tom mluvil Radim Fiala, protože to, co vláda v podstatě škrtala, tak přenesla na nás, na občany, tu cenu těch energií. A víte, co my budeme dělat? Oni budou selektivně vybírat ty firmy, aby zůstaly aspoň některé konkurenceschopné. A já se ptám, jak to budete dělat? Jak to budete vybírat? Pořád takové to jako, to je tak strašně korupční, jako někomu jo a někomu ne. Oni vůbec nemají nějaký mantinel. Jak když si teďka vzpomenuli, jsme se bavili o těch doktorech, jako jo, tak mladí lékaři. Kdo je mladý lékař? 30, 35, 40, 45. Teďka firma, která to potřebuje. Která firma? Tady nejsou stanoveny absolutně žádný pravidla hry. Tato banda totálních ekonomických diletantů, deprivantů, jak já jim říkám taky velmi často,
si prostě bude rozhodovat o tom, která firma ano a která firma ne. A my to zaplatíme samozřejmě na těch zvýšených cenách energie, ale pojďme se podívat na další obrázek, protože já jsem, ano, tady máme ty ceny. Tady máme ty ceny, Česká republika 6 tisíc, Polsko 3 tisíc, Slovensko 1500 a tady vidíme výrobní cenu. A já jsem se ještě koukala po té partii, jsem viděla, jak to hodnotí ekonomové, jak to hodnotí politologové, tak jsem poslouchala Vladimíra Pikoru a k tomu si můžeme pustit další obrázek, který říkal, že ty škrty by se měly dít přesně na těchto místech. Jako jo. Prostě oni chtějí dotovat podnikatelů nákupy elektromobilů, dobíjecí stanice, 200 000 korun na nákladní bateriový elektromobil nebo vodíkové auto, které bude podpořeno až částkou 300 000. Jako jo. Soukromým osobám s tím stát prostě nepočítá. To je úplně stejná fantasmokroje jako domek po babičce. Místo toho, aby ty peníze, tak jako nám zmizel ten dopis těch ministrů a úředníků, pana ministra Hladíka, jako aby se snažili počítat a uvažovat o tom, jak to zasáhne ty domácnosti a ten průmysl, tak v podstatě teď budou selektivně vybírat. Já jsem k tomu nadrzo napsala na platformu X, když se ptala Lenka Zlámalová, kdo to bude vybírat, no, tak jsem říkala, že asi předseda hospodářské komory. Mě nic jiného nenapadá, ať o tom teda píšou. Takže ještě, jestli tady mám ještě nějaký obrázek, jako který k tomu jsem, jo, ano, tady máme, ano, to mi navazuje na to další téma. Takže pan prezident nám ještě 22. listopadu, k tomu všemu, co my už slyšíme kontinuálně několik týdnů, řekl, že prostě nesmíme utrácet víc, než jsou naše příjmy. Prezident podepsal konsolidační balíček. Ano, takže my nesmíme utrácet víc, než jsou naše příjmy. A teď se dostanu k tomu poslednímu dni, minulý týden poslanecké sněmovny, kdy úplně, jak si stala v tichosti, prošel Lex Ukrajina. Pojďme se podívat na další obrázek, tuším, že bude to také od pana prezidenta, paradox, jako 22.11. řekl, že je potřeba konsolidační balíček, podepsal, ale teď musíme dát Ukrajině vše. Já nechci podezírat pana prezidenta, že si nepamatuje, co řekl pár dní předtím, nechci ho podezírat z žádné nemoci, ale já teda nevím, já si myslím, že on je prezident České republiky, ale asi jsme se ještě pořád nevymanili z toho, že by si ta vláda uvědomila, že je to naše česká vláda a pan prezident byl zvolen 3 300 000 občanů České republiky. A pojďme se podívat, já jsem se to prakticky dozvěděla, že to v té sněmovně je, když jsem si přečetla na platformě X Víta Rakušana. Česká republika, příliv ukrajinských válečných uprchlíků zvládá díky lidem, krajům. Dnes přijatý Lex Ukrajina dál zpřesní registraci všech ukrajinských uprchlíků na našem území, zpřísňuje podmínky pro rozdělání nouzového ubytování jako a tak dále a tak dále. Takže nouzové ubytování, jinak dál platíme sociální dávky, dál je na nás daná veškerá až do roku 2025, si to teďka protáhli o ten jeden rok. A mě to naštvalo a já jsem na to panu ministrovi odpověděla. Pojďme se podívat. Já jsem mu totiž napsala, pane ministře, uvědomujete si, že utrácíte peníze, které vám nepatří, má oblíbená věta. Vy adoptujete Ukrajinu se všemi průšvihy, co nám přináší a ignorujete dopady. Není to naše válka a to, co provádíte, není pomoc, ale ukrajinizaci naší země. Strkáte vypálené sirky zpátky do krabičky. Ano, toto já si myslím, zatím si stojím a Vít Rakušan mi na to odpověděl, pojďme si to tam vrátit. Not our war. Není to naše válka. To bylo i heslo různých protiválečných demonstrací a druhé světové války. Víte co? Oni, když nemají argumenty, tak pořád vytahují neustále. On, dějepisář. Tady tento argument. My jsme ustrnuli, oni nemají argumenty pro to, aby obhajovali dál to pumpování do války, která není naše. My, stejně jako Maďaři,
by jsme pomáhali humanitárně. O tom by jsme se tady spolu nemuseli vůbec bavit. Ale my tam pořád posíláme zbraně. My pořád válčíme. Pan prezident říká, že musíme dát úplně všechno. A co mě odzbrojilo, pojďme se podívat na titulek Seznam zpráv. Rusko strategicky prohrává, říká pan Mandovský. No tak mě to zaujalo, jak Rusko strategicky prohrává, když já si čtu taky zahraniční noviny a vidím absolutně úplně opačnou situaci. A my si můžeme poslechnout, co nám k tomu Marie Bastlové pan Landovský řekl. Kdy, jak se říká anglicky, sedíte na tom plotě a můžete se pohnout na obě dvě strany, ale sedíte na něm pevně. Co by samozřejmě prospělo situaci, kdyby se Ukrajině podařilo s naší pomocí naplnit tu základní premisu toho Zelenského mírového plánu, a to je znovu dobít celé území. Slyšíte to? Celé území. Jako, já nechci používat žádný neslušný slova, tak jenom řeknu, oni si myslí, že fakt, že jsme úplně pitomci, že jsme blbci, že jiný média nám kromě Seznam zpráv jsou taky jiná média, i dokonce Světe div se, taky u nás, že si můžeme přečíst rozhovor s panem Zalužným. Teďka už něco vypadlo i z pana prezidenta Zelenského. Prostě nedojde k tomu, co nám tady vláda neustále tvrdí, že slavně se zvítězí a budeme pokračovat se válce. Pan Landovský tam dokonce říká, víte, já jsem si to tak odhadl na 2,5 roku, takže ještě máme čas. Puste si ten rozhovor, to stojí za to. On tam říká spoustu naprosto šílených věcí, ale já nemám tolik prostoru a času, abych vám vybrala opravdu silný momenty. Jako jo. Já jsem vám jenom chtěla v tomhletom kratičkém kousku ukázat pana Landovského, našeho velvyslance při NATO, který nám prostě říká, že teda to celé území a že sedíme podle anglického přísloví na tom plotě a tak ani tak a rveme tam dál peníze. Já jsem dokonce dneska viděla titulky, že už pan Stoltenberg, jako šéf NATO při Evropské unii, prostě jasně říká, že to nevypadá dobře a že to nedopadne tak, jak si představuje, tak, jak si představujeme. A my jsme, vážení přátelé, my jsme opravdu jediná země, my jsme ten předvoj, který neustále rve peníze do Ukrajiny. A já to říkám možná škaredě a nemyslím to vůbec zle a neurvala. A já vám chci říct jednu věc. Já jsem se tady v dnešním streamu snažila říct, že Petr Fiala je člověk odtržený od reality. Pohybuje se na akademickém prostředí, ty platy, v jaký tam jsou, vidíte. To, že si za naše peníze nikdy se nepodělí na žádném zisku, platí svoji publikační činnost, nikdo to nikdy nečetl a číst nebude, možná pár nějakých politologů si to někdy přečte. Ale jsou to lidi, kteří nikdy nevytvářeli zisk, nikdy nepodnikali, nikdy se nechtěli postavit na svoje vlastní nohy, nikdy neuměli pořádně počítat. Opravdu utrácí peníze, které jim nepatří. A já bych chtěla Petru Fialovi říct jednu věc. On je ročník 64 jako já. Je nám oběma 59 let. Bylo mu 25 let, když přišla revoluce. My jsme za těch 34 let věnovali opravdu hodně práce, úsilí. Ať si někdo, já nevím, opravoval módní salon, galerii, stavěl studio, studoval, pak přivezl ze zahraničí, co se naučil a budoval tady svoji stavební firmu a všechno. Tak my jsme tady 30 let tu zemi stavěli na nohy po těch 40 letech totality. A vy teďka chcete to, co my jsme tady 30 let budovali a pracovali, vrhnout do černé díry Ukrajiny? To si představujete, že s tím budeme souhlasit? My jsme si tu demokracii museli zasloužit vlastní prací. My jsme nečekali, že nám ji vyveze na Ukrajinu, jak ji vyvázla na Ukrajinu nezisková sekce George Sereše a další neziskovky z Ameriky, jak tam vyváželi Ukrajinu. Ta demokracie se buduje a stojí práci a úsilí a nepřijde zadarmo, nepřijde s nataženou rukou. A to je to, co mě neskutečně rozčiluje a což já dělám nerada. A já se vám za to omlouvám. Ale já chci, aby jsme si to uvědomili, aby se vzpamatovali i ti, co si pořád myslí, že nás Rusko chce napadnout. Prostě není to pravda. Nikdy to tak nebylo. Žádné ohrožení Evropy. My jsme členy NATO, Severoatlantické aliance. Byť se na to strašně změnilo a já mám obrovské výhrady a nesouhlasím s tou smlouvou, kterou jsme podepsali opět v takovém kvapíku, aby jsme se stali zase jakousi kolonií a prostě nesouhlasím s tím.
ta doba, kdy jsme vstupovali v roce 99, kdy jsme vstupovali do obranného paktu, se dneska změnila v něco, s čím v žádném případě souhlasit nemůžu, ale měli bychom si uvědomit, že prostě jsme chráněni, jsme v obranném paktu a nikdo nás nechtěl napadnout. A já si opravdu myslím, že nám daleko větší nebezpečí hrozí z toho, že máme za ministra vnitra Rakušana, který nám lže, stejně jako Petr Fiala, kterému nevěřím a můžeme se bát, až sem pustí ty migranty, protože jak tomu chce bránit? Podepsal to. Není schopen nic vyjednat, nejsou schopni se postavit jako Maďaři, ale i Poláci, nebo dneska už i Slováci proti tomu, co nám hrozí. Já bych chtěla vidět, jak se bude chovat Vít Rakušan, nebo pan prezident, který chce pomáhat Itálii s migrací, přijme zase nějakou holčičku ze školky, tentokrát by to totiž už nebylo o holčičce. To bych chtěla, aby jsme si uvědomili. Já jsem na závěr pro vás měla ještě připravené to téma, kde jsem chtěla mluvit opět. Nechci si dělat legraci z 2 miliard, který chce Praha vynaložit na něco, co akutně v žádném případě nepotřebujeme. Jak to tady vidíte Abu Praha, jako vypadá to, pojďme se podívat další obrázek, který jsem si našla, to je mešita, to je v Kordobě a absolutně něco nádherného. Já jsem tam byla několikrát, protože tam mám rodinu, tak to mi to připomnělo, ale vidíte tady architektku, která během jediného dne pod její petici přistálo 2000 podpisů, teď už je tam 5000. Já jsem chtěla mluvit o tom, že ta věc je o té naší rozplizlé politice, o tom systému, do kterého jsme se dostali, že nám vládnou takové ty takové ty národní fronty. Národní kulturní frontu máme, ta je tady podporuje, ale ty národní fronty těch politických stran, oni se mezi sebou domluví a za tyto stavby jsou vždycky procenta. Je nějaké výpalné, oni si to rozdělí. Já jsem měla připravený jeden konkrétní příklad a já si ho schovám na příště, abyste měli chuť se mnou příště potkat, protože to, co nám teďka vládne, to přímo vybízí k tomu, aby takovéto stavby, takovéto peníze, takováto řízení jsme mohli sledovat dál po celé České republice. O tom si povíme příště, pokud nás nepřekvapí zase nějaká kalamita. Já se loučím a popřeju vám hezký večer. Doufám, že jsem vás neotrávila. Já se budu snažit příště najít i něco pozitivního. Dá mi to hodně práce.